Grunwald se významně zapsal do českých dějin. V roce 1457 se zde usadila skupina lidí vycházejících z učení Petra Chelčického a dala tak základ nové české církvi, jednotě bratrské. Jejím posledním biskupem byl Jan Amos Komenský. Ještě zůstaneme u jedné výrazné osobnosti obce. Jméno profesora doktora filozofie a medicíny Františka Bílka bude navždy spojeno se záchranou Kladrubského Vraníka a vybudováním hypologického muzea ve Slatiňanech, které je ojedinělé svého druhu ve světě. Počátky obce se datují do druhé poloviny 13. století. Ves patřila od roku 1389 k panství Litickému a pravděpodobně už od svého vzniku se dělila na horní a dolní Kunwald. Procházku obcí zakončíme v domku na sboru, který stojí na místě původního prvního sboru jednoty bratrské z roku 1457. V nedalekém údolí, modlivém dolu, se bratři scházeli k bohoslužbám. K dalším místům připomínajícím jednotu bratrskou, Betlému, Jordánu a Bratrské Lípě, se dostanete po naučné stezce nazvané Po stopách jednoty bratrské. Po celém katastru obce se nachází celá řada menších památek, jež stojí za pozornost. Ovšem minout přírodní památku údolí Záhorského potoka s bohatou lokalitou Bledule Jarní by byl neodpustitelný hřích. Stejně vás ovšem uspokojí výlety do okolí s cílem na Pastvinské přehradě, v Klášterci nad Orlicí, Říčkách, Hradech Litice a Podštejn. To je setkání harmonikářů, jedna z mnoha akcí, které obec pořádá. A ty další? Zkuste hádat podle záběrů. Jak se vám tady líbilo, to si můžete říct v penzionu u Lípy nebo v hostinci u Fridricha, ale i jinde.